Zdravím vás u dalšího dílu magazínu Hopsej.cz. Často se mě ptáte, jakou koloběžku bych vám doporučil do města. A proto tady mám pro vás pár modelů, které prověřila naše půjčovna, takže k ním mám co říct z vlastní zkušeností. Vezmu to od nejlevnějšího modelu, což je tady LJet Cruiser. Tenhle Cruiser jsem si pořídil na základě toho, že jsem měl strašně skvělé zkušenosti s koloběžkou Itwow. A říkal jsem si, vypadá to úplně stejně, dokonce to má asi tak dvakrát větší světlo oproti Itwow. Jo, vypadá to prakticky stejně a stojí to polovinu, tak jdeme do ní. No, v půjčovně to dostalo docela hodně zabrat, vidíte, že světlo už musí držet gafa, protože se docela snadno ulomí, blatníky se snadno ulomily, ale jakž takž to ještě drží, u druhý mi teda už nefunguje moc display, ale to všechno souvisí s tím, že to prostě v půjčovně dostane hodně zabrat, lidi se k tomu nechovají jako k vlastnímu. Když si koupíte jako vlastní, staráte se o ní trošku víc, tak samozřejmě fungovat bude. Ale prostě chci tím říct, že ta kvalita zpracování je mnohem horší u koloběžky, která vychází na nějakých třeba 14 tisíc, než tady koloběžka, která je na 25 tisících, ale má větší výkon, i když vypadá na první pohled stejně, má sice menší světýlko, ale to světýlko svítí přesně tam, kam chci, to znamená pode mě. Tohle je obří světlo, ale svítí nahoru, nevím, kdo to vymyslel. Takže na noc to úplně není ideál. Jo, je tady zadní brzdový světlo, když brzdíte, tak to bliká pro auta nebo pro lidi za váma. Takže tohle je v podstatě takový top model Itwow, který doporučuji pak, když moc neřešíte peníze. Vyfrčí to s váma většinu kopců na technické parametry, maximální rychlost, výkon motoru. Všechno se podívejte na našem e-shopu hopsej.cz a hopsej.sk. Tak, to jsem domluvil k tady těm dvěma. Co je důležitý, vlastně velikost koleček, která je vlastně, když tady ještě máme třetího kolegu Segway, Ninebot, ES2, jo, tak všechno to jsou vlastně podobně malý kola. Počítejte s tím, že když s takhle velkýma kolama, což jsou nějaký prostě osmičky, 8,5, něco takovéhohle, když s nima pojedete po kočičích hlavách, tak cítíte každý kamínek, jo. Prostě s tím musíte počítat. Sice mají tlumení, Itwow zase má mnohem příjemnější, lepší to tlumení než ten levný LJet, tak i když to má to tlumení, tak na těch kočičích hlavách vždycky budete takhle vyklepaný, je to fakt hodně cítit. Jo? Když se posunu teda ještě k Segwayi, který vychází tuším na nějakých 15 tisíc, tak je to vlastně sourozenec koloběžky, kterou znáte z Prahy, takový ty zelený Lime, tak je to její vlastně alternativa. Z čehož jako plyne to, že asi je vám jasný, že ty Lime musí být hodně, hodně robustní, když to někdo nechá na sharing. Jo? Takže tahle koloběžka je opravdu hodně robustní, váží teda tím pádem i víc, ale jako je to Segway, člověk by čekal prostě Amerika, jo? No, ona už je to Čína dneska, jo? Ale člověk by čekal prostě, že to bude trošku kvalitně zpracovaný. Všechno je boží, frčí to krásně, dobrý, samozřejmě nefrčí to tak rychle jako naše Itwow, ale co mě na tom strašně štve, že všechny šroubky, všechny důležité šroubky se strašně snadno povolují. Já jsem to půjčil na víkend, ty lidi jezdili prostě po cestě, která drncala, a všechny šroubky se mi vrátily málem jako vypadaný. Jo? Takže co musíte udělat, jestli to v další v sérii nespravěj, prostě na všechny ty šrouby kápnout lepidlo na spoje, aby se vám nepovolovaly, protože jinak to je oprus, každou chvilku to dotahovat, pak máte vůli v řízení. Jo? To je věc, která mě na tom vlastně asi nejvíc štve. Jinak, když ještě důležitý parametr je, jestli chcete to mít propojitelný s mobilní aplikací. Tyhle dvě kolobky nemají Bluetooth, nemůžete je propojit s aplikací. To znamená, když jste třeba rodiče, kteří to kupují dítěti, a chcete mu nějak jako omezit rychlost, aby si ji nemohlo už samozřejmě na větší, tak vlastně ta možnost je u Segwaye, tam to spárujete a zamknete to heslem, takže on si to svoji aplikací nemůže změnit. U téhle nejlevnější rychlost vyloženě měnit nejde, ale dá se tam měnit výkon, ale to si to dítě zase může vypnout, zapnout, jak potřebuje. Tady taky pár tlačítkama se dá nastavit omezovač i výkon, takže pak je to vhodnější třeba i pro menší děti. No a
Segway, jak jsem říkal, tam máte mobilní apku, kde jako vidíte, kolik jste najeli, jakou rychlostí a takovýhle parametry, kdo se s tím rád hraje. I si můžete si tam nastavit míru rekuperace, to znamená, když si nastavíte nejsilnější míru rekuperace, tak jakmile pustím plyn, tak už mi to začne přibrzďovat a dobíjí se mi baterka. Když dám nejslabší míru rekuperace, tak to prakticky nebrzdí, když dám nohu z plynu, a brzdí to teprve, když opravdu vyloženě zmáčknu tu brzdu. Když jsme u té rekuperace, já takhle pořád střídám jako mezi těma koleběžkama. Když jsme u té rekuperace, další velký rozdíl. Fakt jako tahle ta EatWow ze všech tří má nejlepší rekuperační brzdu. To znamená, zmáčknu rekuperaci a fakt mě to jako citelně zpomalí. Levnější LJet Cruiser jako zpomalí vás to, ale že by to s váma nějak cuklo, to úplně ne. To samé u toho Segway jsem čekal malinko, že to bude brzdit víc, ale pořád to brzdí výrazně víc než ten Cruiser. Rekuperace je super věc, některé koloběžky to nemají, třeba až se tamhle dostaneme k Perutu, dobíjíte tím baterky. Třeba teď docela frčej koloběžky Xiaomi, ty máme taky na e-shopu a ty máte s kotoučovou brzdou. Člověk si řekne, o, má to kotoučovou brzdu, super, to chci, to bude určitě lepší. Jenom myslete na to, že ano, to brzdění je rychlejší, to kolo se vám fakt jako kousne, ale ve městě jako nefrčíte většinou úplně 50, takže zase takový jako extrémní brzdění tolik nepotřebujete. Tady, když potřebujete prudce zabrzdit, tak šlápnete na ten blatník, to kolo taky jako zaseknete na místě a je to v pohodě. Jo, a jakmile máte kotouč, tak hrozí, že si do toho někde ťuknete, že si ho vohnete, že budete... je to prostě další věc mechanická, která se vám v tom může časem porouchat a víte, jak to bývá s náhradníma dílema na nějaký čínský produkty za 2, 3, 4 roky. Už to bude trošku náročnější schánět. Takže rekuperace je super v tom, že je menší riziko, že se vám tam něco pokazí, že se vám tam něco rozbije. Dobrý, myslím, že tyhle ty jsem nějak shrnul a Peruta jsem si nechával nakonec. Perut koloběžka je český výrobek. Ačkoliv takhle vypadá oproti všem jako výrazně jako robustnější, tak je vlastně jenom o 2 kg, když jsem před chvilkou vážil, těžší než třeba Segway. Výhoda, nafukovací kola. Takže jak jsem mluvil o těch kočičích hlavách, jestli máte často cestu kočičivama hlavama anebo prostě nějakým nerovnějším terénem, nafukovací kola jsou super. Od Perutu vlastně tohle je základní model, nejmenší, který mají, skládací. Dají se složit vlastně i ty řídítka ještě dolů. Jinak oni mají další modely, které mají i 20-palcový kola, takže je to super do terénu. Proč se mi jako líbí Perut, je to, že tím, že je to česká firma, tak víte, jako fakt to tady vyrábějí kluci prostě, když tak jako řeknu, prostě ne na koleni, jo, ale vyrábějí to tady prostě přímo v Čechách. Takže víte, že za 5 let, až se vám něco pokazí na tom, nebo budete chtít tam dát novou baterku, cokoliv, tak prostě, že na to bude ta podpora, jo. Tohle se mi na tom líbí. Dál je na tom fajn, že vlastně je tam mnohem vyšší pohodlí díky těm větším kolům, i když mluvím třeba o těch dalších modelech, který najdete taky na našem e-shopu hopsej.cz. Tak je tam vyšší pohodlí, ty dražší modely jsou třeba i odpružený, máte tam jako mnohem větší výkon, ale pořád to váží třeba do nějakých 25 kg. Jo? Když se podíváte na nějaký ty čínský malý koloběžky s malýkama kolečkama, tak to váží třeba 40 kg, to už se vám jako nechce nikde tahat jako ani jedno poschodí. Takže takhle, nevýhoda tady, jak už jsem na to předtím narazil, že se tady nedá brzdit rekuperací. A design samozřejmě není nějaký úplně jako luxusní, jo, prostě. Ale zase, jako já myslím, že taky technicky mně se to líbí, prostě. Tohle to je super. Ještě další výhoda je, že se tam zpravidla trošku čeká na dodání, protože prostě vyrábějí to průběžně, není to, že vám přijde kontejner se 100 koloběžkama z Číny, jo, ale zase tím pádem, když si počkáte, tak víte, že do toho kluci dali nejnovější komponenty, jo, to, co teď prostě aktuálně je k mání za tu cenu, takže jakoby v podstatě ty modely se průběžně pořád vylepšují, i když třeba cena zůstává podobná. Jo, a důležitá věc u Perutu, mají různý modely, ale vy si ještě v těch modelech můžete specifikovat, jakou baterku do toho chcete. Jo? Takže třeba můžete si říct, jestli vám stačí, že to ujede 15 kiláků, anebo jestli chcete, aby to ujelo 50 kiláků. Podle toho si připlatíte, samozřejmě ta cena se vám pak může i zdvojnásobit ty koloběžky, protože ta baterka je to nejdražší. Ale takhle. Takže když to shrnu, jak vybrat koloběžku? Jestli máte omezený rozpočet, tak je to jasný, zůstanete prostě někde v té spodní hranici, ale při tom výběru myslete na to, jakým terénem budete jezdit. Podle toho si zvolíte velikost kol, případně jako kvalitu odpružení. Myslete na to, do jak prudkých kopců budete jezdit a kolik vážíte.
protože na základě toho musíte volit výkon. Jo? Když to bude mít 250 W, tak je to super porovince někde, anebo když jste lehký, tak mírný kopeček, třeba budete tomu muset hodně pomáhat do kopce, ale prostě pak, když vážíte 90 kg a máte tam prudký kopce, tak potřebujete třeba aspoň 400-500 W minimálně, jo? Aby to s váma jelo. A pak taky hmotnost, no? Jestli je to pro někoho, kdo jako má problém utáhnout větší hmotnost, ať už pro děti nebo pro drobnější ženy, tak prostě koukejte na tu hmotnost a je to další zásadní parametr. Jak se tak znám, určitě jsem na spoustu věcí zapomněl, protože je taký video na jeden zátah, takže určitě pište do komentářů, pište nám na hopsej.cz, najdete tam kontakt, volejte a těším se na vás, až se sem přijdete třeba u nás vést. Jinak tyhle koloběžky a ještě další máme samozřejmě v půjčovně, takže když budete chtít někdy na výlet, tak určitě není problém, půjčíme vám je na výlet pro celou partu, sídlíme v Dejvicích, ale umíme je i poslat po celé republice. Tak já už jsem domluvil, těším se na vás u dalšího dílu hopsej.cz a ať to frčí. Ahoj!